Hezké ráno, odpoledne či večer, vážení diváci. Dnešní díl našeho povídání, nebo chcete-li zpovídání, by se mohl jmenovat Otázky pro starostu. Mým dnešním hostem je totiž současná hlava našeho města, pan Petr Holeček. A já doufám, že se mi podaří položit právě tu vaši otázku. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den, přeji. Vítejte u nás ve studiu a já bych začala otázkou, jaké bylo vaše léto? Počasí bylo krásné, jak jste ho prožil vy? Tak počasí bylo krásné, snažil jsem se to léto také užít, letos jsem si ho užíval teda hlavně v Kralupech nad Vltavou, ale nebylo o to horší, než kdybych vyjel někam ven. Takže dovolenou žádnou jste letos neabsolvoval? Měl jsem krátkou dovolenou, ale spíše v podzimních měsících než v létě. A proč až v podzimních měsících? No, byly to určitě pracovní důvody, asi víte a asi každý v naší republice ví, že léto bylo poměrně bouřlivé politicky. To znamená, že neprodleně a nepřetržitě zasedal parlament. Parlamentní schůze nakonec skončila vlastně rozpuštěním parlamentu, ale protože se hlasování většinou protáhla právě přes prázdniny, tak proto jsem nemohl odjet z města. Asi všichni naši občané vědí, že vy jste právě byl poslancem parlamentu České republiky až do minulého měsíce. Teď, jak jste řekl, parlament byl vypuštěn nebo rozpuštěn a poslanci byli vypuštěni různě do světa a do republiky. Co vám zkušenost v parlamentu dala? Tak takové to nakouknutí do velké politiky je určitě velmi dobré. Člověk to může srovnat s tím, jak probíhá život v uvozovkách politický v mém městě, jako jsou Kralupy nad Vltavou, a samozřejmě, jaký život politický je ve sněmovně nebo v orgánech vrcholové politiky. Mohu říct, že to srovnání mi vyznělo daleko lépe pro město, protože jsem zjistil, že se tam lidé určitě lépe domluví než té velké politice. Ale nechci, aby to vyznělo tak, že jsem parlamentním životem nebo politickým životem ve sněmovně zklamán, to vůbec ne. Potkal jsem tam spoustu výborných lidí, chytrých a zkušených, a určitě mi to něco dalo. A v čem se tedy liší takové to jednání v komunální politice a ve velké politice? V čem se liší povahy politiků a jejich styl komunikace? Tak v té parlamentní politice je to určitě dané tím, že člověk je tam více za politickou stranu nebo uskupení, než je to v malém městě. I otázka řešení problému je ve městě nebo v komunitě nebo v obci daleko rychlejší, má přímý tah na branku, kdežto v té politice velké, tam se musí čekat na různá rozhodnutí, schválení zákonů a tak dále a tak dále. A výsledky té práce jsou vidět třeba až po letech. Takže výsledek práce v komunální politice máte pocit, že je vidět rychleji, určitě, než v té velké určitě politice. To znamená, že je takové jednání, je trošičku rychlejší, flexibilnější politici, dalo by se říct, že jsou ty komunální? Je to tak, jako vezměte si, že já jsem tam byl v podstatě 9 měsíců a měl jsem tady několik témat, která jsem chtěl v té sněmovně prosadit, ale moji kolegové se mi smáli a říkali, že to vůbec není možné, že oni tam byli o 3 roky déle a že teprve v době, kdy já jsem přišel do parlamentu, tak věci, které oni iniciovali nebo které oni vedli k nějakému konci, tak teprve přicházely na pořad dne ve sněmovně. Takže, jak říkám, v té menší politice, v té komunální politice je to daleko rychlejší a dá se daleko více flexibilně pracovat. A zaměřit se na ty konkrétní záležitosti. A jak to bylo tedy s vámi? Podařilo se vám prosadit něco, co jste si předsevzal, když jste do té velké politiky vstupoval? No tak já jsem tam v podstatě vstoupil, jak asi všichni ví, jako náhradník. To znamená, že já i účast ve výborech, které jsou pro poslance nesmírně důležité, protože právě přes ty výbory může iniciovat změny zákonů nebo různé jiné věci, tak jsem v uvozovkách zdědil po svém kolegovi, ale byly to výbory dobré, byl to výbor životního prostředí a výbor pro veřejnou správu, která celkem velmi úzce ladí s pozicí komunálního politika. Mě velmi mrzí, že sněmovna skončila ještě dříve, než já jsem se snažil iniciovat změnu zákona o veřejnou
veřejných zakázkách. To je zákon, který si myslím spoustu starostů trápí, protože není úplně dokonalý, nahrává prostě spousta věcem, se kterými ten komunální politik nemůže souhlasit. A já jsem se pokoušel, nebo chtěl bych se býval pokoušet o změnu tohoto zákona. A co konkrétně vadilo na tom zákonu vám tedy? Tak je to zákon, ve kterém třeba je řečeno, že musíte pracovat s výběrem firmy, která vám dá nejnižší nabídku. To znamená, že spousta těch nabídek je podseknutá, podhodnocená a teprve při tom, když dojde k realizaci té akce, tak zjistíte, že ta firma zdaleka není taková, jaké o sobě si podala reference, že to je firma, která prostě tomu městu nevyhovuje, není tak třeba ani odborně erudovaná, způsobila a tak dále. A tohle to je třeba potřeba změnit, protože pak třeba i v případě Kralup je na tom byta. A jaká konkrétní událost tohle to byla v Kralupech? Tak u nás jsou to právě výběrová řízení, která byla z hlediska tohoto zákona vyhlášena, byla i schválena a teď tady máme třeba příklad, řeknu, školu Václava Havla, kde ta firma není schopna plnit dodávku, měla být na konci léta škola otevřená, to znamená bez problémů a do dnešní doby jděte se tam podívat, prostě neustále se tam pracuje, podobně. Mně to je i na sportovní hale, na sídlišti Cukrovar a podobně. Prostě dle zákona, tak, dle zákona musí být vybrána firma, která má nejnižší nabídku, ale i co mám právě zprávu od mnoha starostů, jsou firmy, které jsou známy tím, že vždycky dají sníženou nabídku, nízkou cenu a pak, když jsou vybrány, tak nedávají kvalitní práce. A je to ošetřeno nějakou smlouvou, tedy například škola Václava Havla? Zcela určitě, máme na to, myslím si, velmi dobrou smlouvu, ale co je velmi problematické potom vymáhat v podstatě soudně naplnění té smlouvy. Jednak se to táhne léta a jednak třeba v případě školy je sice dobře, když na tom něco ušetříme, ale pro děti, jejich rodiče a kantory je každé v podstatě zaváhání při dodávce, při otevření, při kolaudaci velmi tristní. A co vám práce poslance naopak vzala? Přeci jen jste starostou téměř 20-tisícového města, k tomu pozice poslance parlamentu České republiky. Možná je to slučitelné, ale rozhodně to není málo. Neměl jste třeba pocit, že vám chyběl odpočinek, nějaký relax během toho 9měsíčního období? Tak bylo to určitě daleko náročnější, všichni asi musí pochopit, že to byla dvě zaměstnání. Já jsem v podstatě do toho vstupoval tehdy s tím, že jsem skutečně byl jako náhradník, to znamená, věděl jsem, že ten můj mandát je něco přes rok a věděl jsem, že po roce a půl, necelém roce a půl, mi mandát poslance bude končit. Ta práce byla velmi časově náročná. Máte pravdu, že jsem tím ztratil spoustu osobního volna, že jsem spoustu věcí řešil na úkor dovolené a tak podobně, ale dalo se to v uvozovkách přežít. Nebyl jsem jediný starosta, který byl zároveň i poslancem. Byli tam kolegové, kteří byli starosty i daleko většího města, než jsou Kralupy nad Vltavou. Dalo se to zvládnout, přiznávám se i díky tomu, že mám dobré kolegy na radnici, i prostě personál radniční mi umožňoval, abych některé věci řešil třeba i mimo pracovní dobu. Často jsem na úřad chodil i o víkendu, takže nemohu říci, že by mi to nic nevzalo, to určitě ten volný čas, ale na druhou stranu, jak jsem řekl ve vaší předchozí otázce, hodně mi to dalo a já jsem člověk, který si myslí, že je potřeba se celý život učit a být zvídavý a to byla jedna z věcí, která mě v té funkci držela. No, vypadáte pořád čerstvě, aktivně, velmi dobře, takže myslím, že zatím nemáte tendence jít odpočívat někam do luny přírody na Vysočinu a objímat stromy. No to ne, já samozřejmě do přírody chodím hrozně rád, to je největší asi relax, který mám, mimo sportu teda, a myslím si, že právě takové to vyvažování té fyzické námahy a toho uvolnění se někde mimo město právě jako dává zapomenout na ty problémy pracovní.
pracovní. Takzvaně cesta z města, že? Tak. Přesto jdete do toho znovu. Co očekáváte od voleb, které přijdou v každých dnech? Tak přiznám se, že já jsem velmi dlouho váhal. Já jsem dokonce svým kolegům říkal, že kdyby byly volby v normálním termínu, to znamená za rok, tak asi bych do parlamentních voleb nešel. Ale jednak ty volby přišly velmi rychle. Na druhou stranu i moji kolegové v hnutí starostů mě velmi přesvědčovali, abych kandidoval, protože mám tedy již určité zkušenosti právě z toho parlamentu, i když velmi krátké, a oni mi také naznačovali, že cítí, že jsem to celkem zvládnul nebo zvládal, takže i z tohoto důvodu kandiduju. A těšíte se znovu do parlamentu, pokud by to vyšlo? Tak svým způsobem ano, protože jednak bych narazil na staré kolegy, o kterých jsem také říkal, že jsem si jich vážil. Za druhé určitě tam bude změna nějaká personální v tom. A za druhé, jak jsem tady také již řekl, ty náměty, které jsem měl v tom prvním volebním období, kde jsem ve sněmovně byl, přetrvávají právě i do toho druhého. Takže zcela určitě záležitosti, ať už životního prostředí, ať už teda regionálního rozvoje naší oblasti i kraje, je pro mě docela výzvou. Tak my budeme držet palce a vrátíme se zpátky k nám do Kralup. Letošní záplavy určitě ovlivnily život mnoha našich občanů, přesto byly o něco menší, co se týká škod, než ty v roce 2002, ale byly velmi dobře organizačně zvládnuty, jak jsem slyšela z mnoha zdrojů. Čím to bylo, myslíte, že jste to tak dobře zvládli tentokrát? Tak bylo to mnoho aspektů. Jak jste naznačila, ta povodeň přece jenom byla trošku menší než v tom roce 2002. Byla v krátké době po roce 2002, to znamená, že zkušenosti se určitě našly. Byli tady lidé, kteří si na to dobře pamatovali a kteří věděli, kde se udělali nějaké chyby nebo co se nedotáhlo do konce. A bylo to samozřejmě i díky mým spolupracovníkům ve velikém procentu. To znamená, že jsem měl dobrý krizový štáb, který mi velmi pomáhal. Musím říct, že i pomoc mimo naše město byla velmi dobrá a cílená. A to všechno byly aspekty, které nám tady ve městě pomohly. Bylo vybráno docela velká částka finanční. Můžete nám říct, kolik to bylo? A jak přesně bude s těmito penězi naloženo? Tak my jsme vybrali na povodňové konto něco přes 1 650 000. Zásadní částku nám dala Vysoká škola chemicko-technologická, která tady staví technopark na místě bývalých mlýnů a která se ke svému budoucímu působišti postavila velmi hezky. No a samozřejmě mnoho a mnoho přispěvatelů z celé republiky, kteří na to konto poslali peníze. My jsme se tou částkou a těmi penězi na minulém zastupitelstvu města zabývali. To znamená, že usnesení zastupitelstva je asi takové, že 3/4 té částky jsme teď rozdali nebo lépe řečeno přidělujeme je občanům a podnikatelům, kteří byli nejvíce postiženi. A 1/4 částky na tom kontě ještě zůstane v případě, že bychom na někoho zapomněli, v případě, že by se objevily ještě nějaké problémy nebo nahlášené škody, které nám do dneška zůstávaly utajeny, a pak bychom tedy i rozdali i ten zbytek té částky. A kdo konkrétně tyto finance rozděluje a jakým způsobem při tom postupuje? Byl vypracován seznam odborem sociální péče a stavebním úřadem, to znamená stavební úřad vytipoval objekty, podnikatele i soukromníky, které oni těsně po povodních navštíví, kde přesně zmapovali, jestli bylo vodou zatopeno v podstatě třeba jenom technické zázemí nebo přímo i obytné prostory nebo provozovna. A sociální odbor zase právě měl nahlášeny lidi, kteří si přišli zažádat o povodňovou pomoc, o sociální dávky a tak dále. Takže z těchto seznamů jsme přesně věděli, kdo tu pomoc potřebuje. Takže zastupitelstvo ty finanční prostředky přiděluje lidem právě, kteří byli přímo zatopeni,
ubytování, to znamená jejich obytné prostory, jejich provozovny. Nedávali jsme příspěvky těm, kde byly třeba zatopeny jenom sklady nebo prostory určené k rekreaci nebo jako odkladové prostory a tak dále, ale je to určeno právě přímo těm lidem, kteří tu vodu měli, řekl bych, natvrdo v bytě nebo v obchodě. Další velké téma opustíme povodně, doufáme, že nadlouho. A dalším velkým tématem města momentálním je současná nebo budoucí nová budova radnice. Mm-hmm. Jak jste spokojen s dosavadní výstavbou, přestavbou této budovy? Ta dostavba té radnice, nebo lepší řečeno přestavba, protože se jedná o přestavbu obchodního domu, pokračuje poměrně dobře. Zatím nemám hlášeno, že by se stavba dostala do nějakého významného problému nebo do nějaké doby, kdy by nebyla schopna dokončení. Ty uzlové body, které jsou v podstatě cílem každé kontroly, každého kontrolního dne, který probíhá každý týden ve středu, tak zatím to vypadá, že se plní. V současné době by radnice měla být těsně před dokončením, to znamená, nezbývá nám ode dneška, myslím, ani měsíc. Takže zatím to vypadá dobře. Finančně je ta cena mírně, velmi mírně navýšená. Je to spíše záležitostí toho, že se objevily nějaké problémy v projektu, to znamená, že peníze, které jsou tam navíc, jsou právě do té stavby investovány právě proto, že tam došlo k nějakým pochybením projektovým a je tam potřeba udělat něco, co v tom projektu třeba nebylo. Takže ta budova jako taková by měla být předána, říkal jste, do měsíce. Ano, přesně tak. Ano, ta kolaudace by měla probíhat v měsíci listopadu a koncem listopadu by také už do té budovy mělo být umístěný nábytek a vybavení. A stěhování úředníků tady bude následovat asi v měsíci prosince, předpokládám. Ano, u nás na úřadě se tomu říká akce Kulový blesk, to znamená, že mělo by to proběhnout v období vánočních svátků, tedy radnice nebo ta budova bude mít tu výhodu, že bude v podstatě kompletně vybavená, budou tam nataženy sítě, bude tam, ta budova bude připravená k okamžitému jakoby provozu, k úřadování a ti úředníci by tam během těch Vánoc vlastně měli přijít s tím svým vlastním kufříkem nebo s tou bedínkou těch osobních věcí a eventuálně s programem do počítače a 2. ledna bychom měli začít být úřadem, který se otevře pro klienty, pro občany, pro zákazníky. Tak to je krásné, jak to bude jaký hezký vánoční dárek pro zaměstnance městského úřadu, dostanou novou židli. Tak, já jsem bytostně optimista, ale tady pořád ještě jsem opatrný optimista, protože pořád ještě ta budova dokončena není, pořád ještě se na ní pracuje. Já jenom tomu pevně věřím a doufám, že tak, jak to teď říkám, tak budu moct 2. ledna opravdu slavnostně otevřít klíčem radnici. A určitě se na to těšíte, předpokládám. Budou opravdu v této radnici pod jednou střechou všechny odbory, které jsou potřebné pro naše občany. Znamená, když budou vyřizovat nějakou záležitost, nebudou muset přebíhat z jednoho místa na druhé. To je taky častá otázka, kterou dostávám telefonicky nebo e-mailem. Je to tomu skutečně tak, po dlouhé době vlastně, co si radnici pamatuji, nebo práci na radnici pamatuji, tak budou všechny odbory pod jednou střechou. To znamená i odbor dopravy, který sídlí v Přemyslově ulici, i odbory státní správy na Palackého náměstí. Všechno to bude pod jednou střechou, pod jednou budovou, pod jedním klíčem. A já se na to moc těším, protože do dneška vlastně nechci říct, že jsem měl k těm některým úředníkům dále, ale přece jenom vzdálenostně určitě. Ano. To znamená, teď to bude všechno v jednom domě a to je vlastně věc, kterou by měl každý starosta nebo každý ředitel úřadu nebo vedoucí mít, ano, aby ty úředníky měl tam, kde jsou. Ušetří to čas nejen občanům, ale i kolegům mezi sebou. Přesně tak. V podstatě to i velmi, velmi pomůže i takové kontrole nebo takovému sdílení pořádku. A je také interní komunikace mezi sebou a tak dále. Jak to bude například se svatbami? Budou svatby stále probíhat v městském muzeu, anebo budou také přesunuty pod budovu radnice?
Tak do Městského muzea se dostaly svatby asi před 5 nebo 6 lety. Obřadní síň sloužila velmi dobře. Myslím si, že nedělala městu ostudu, ale i tady v tomto roce nebo v této stavbě je naprojektovaná a bude funkční v podstatě slavnostní jakoby aula nebo místnost, kde budou probíhat svatby a kde bude také zasedat veřejné, nebo kde bude schůze veřejného jednání zastupitelstva. Takže svatby se budou odehrávat na úřadě a bude to o to hezčí, že ta obřadní síň je v nejvyšším patře radnice, to znamená velkými okny bude i výhled na město a ti svatebčané se tam budou moct cítit jako v ráji. To mě navádí k další otázce, jak ještě město přispěje ke zkrášlení do dosavadního centra. Jedna věc je budova radnice, druhá věc je to centrum, ještě není to takové to srdce toho města, které by to být mělo. Jsou nějaké investice, které budou puštěny právě pro vývoj toho centra, další vývoj? Tak musíme se připravit na to, že ještě v příštím roce bude část městského centra rozkopána, protože se bude dokončovat, nebo v podstatě v současné době začíná a v příštím roce bude vrcholit přestavba mlýnu na Technopark, Vysoké školy chemicko-technologické. Ale zcela určitě do rozpočtu příštího roku počítáme s financemi, které nám právě umožní okolí obou těch dvou nových budov, plus teda ještě přilehlé ulice, alespoň trošku zkrášlit, jak vy tomu říkáte, lépe řečeno, udělat z nich komunikace a místo, kde se ti lidé budou cítit dobře, lépe a do kterých by ty dvě nové hezké budovy zapadly. Takže určitě s tím počítáme. Znova opakuju, nebude to záležitost jenom roku příštího, ale celá určitě to budou ještě roky následující. Uh-huh. A napadá vás nějaké motto, kterým byste mohl uzavřít dnešní povídání? Co byste vzkázal občanům? Tak, jaké je vaše motto? Čím se třeba řídíte zrovna vy? Tak já teď se asi řídím motem, jakože člověk musí hodně hledět do budoucna, protože ať už je to v té otázce politické, nebo ať už je to v té otázce tady naší regionální přestavby města, městského centra, je to otázka budoucnosti, ale začínáme optimisticky, začínáme tím, že se to skutečně už rozběhlo, že to běží, že jsme už před dokončením té první části, to znamená budovy té radnice a že na to navazují další a další práce, které se rýsují a to je na tomto dobře. A když mluvíme o životě jako takovém, možná bychom mohli zůstat u té budoucnosti, protože si myslím, že lidé by měli žít okamžikem, ale zároveň si být jistí, že můžou tvořit i svou budoucnost. Že? Tak jako se určitě o to snažíte vy, ať už na komunální půdě, anebo v té celorepublikové politice. A to si myslím, že by byl i hezký závěr dnešního povídání. Já děkuji panu starostovi Petru Holečkovi za to, že k nám přišel a přeji vám krásný den. Naschledanou.